Takže ahoj všichni, vítejte u mého dalšího videa. Předem se omlouvám za to světlo, jsme venku. Je nám hrozná zima, takže já to asi nebudu okecávat. A je to video ještě tady s Terkou. Ahoj. A jak to 7 second challenge, tohle video tam zdravím Elišku. A já zdravím všechny, co znám. jo. A můžeme začít. Ahoj. Tak jo. Tak jo, takže ty první dáš úkol mě. Sklouzni si do upatý skluzavce. Tak běž? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stihla jsi to. Skoro to. No, stihla to. Bylo tam něco vidět nebo ne? No, doufám, že bylo. Ty je to blbý světlo. Jenom já jsem to byla vidět, to je jasný, ne? Ježiš, to světlo je tak hrozný, to je jedna. Tady máte ty krásné pešáky. Ne, kecem, jsou pěkně hnusný. Čau kluci. Čau. Oni o tom neví, že budou ve videu, ale to se třeba dozví. Se třeba tady to spadne. Tak to dáme sem. A tady je i trochu dobrý světlo. No to je jedno. Tak teď dávám úkol já tobě. Tak jo. Až ty stoupíš si před tu lávku, tuhle, počkej. Až ti řeknu teď, tak doběhneš tam a svátky. 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, dá se to počítat. Kecám, ale sorry. To nevadí. Tak jo. Takže teď ty mě úkol. Tak třeba kamínka. pochopil se na tamtý houpačce. No, běž. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrý. Stihla to. Omlouvám se, jestli tam je vidět úplný prd, ale myslím, že ne, teď ten klučík spadnul, ale jeho problém. Jeho problémy my řešíme. Zima. Tak ty. Nekon já tobě? Jo. Ne, teď já to vím, jo. Oh my god, přeručkuj tyhle ty, počkej. Ale on je to na moc malý. Tak zvedni nohy. Dobrý, No, nebo dobrý. i zpátky? Dobrý. Tak jo. Dobrý. Takže teď ty mě. Tak mohli by... Pohopej se na houpačce. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrý. Stihla to. Takový lehký úkole. No já A teď poslední na tobě, protože ty si začíná dávat úkol mě. Takže... musí tam... Takže... Víš co? Počkej. Jako to moc nechci ukazovat, ale... Naše? No, my se... Počkejte. Chvilinku. Au. Tady je takový ostrý plot. Doběhni pro ten leták do 7. Doběhni k té lampě. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A utrhni ten leták. Já nemyslela celé, ale... Tak mám přešen, co tam je. OK? Sorry. Takže třeštická 5. hostě. Máte-li byt nebo RD k pronájmu, neváhejte nás kontaktovat. Jasně, že nemáme, ale kontaktuje. Takže možná uděláme prank. To by šlo, ne? Tak jo, pro tohle video by to bylo Všechno. Doufám, že se vám tohle krásné video líbilo. Tady ještě ukážu. A ahoj. Ahoj.